já tam potřebuju taky vidět. Lidičky, dneska si řekneme něco o našem kanále. Jo. Nemám ty videa tam nebudou takhle naházení. Roblox, Minecraft, tanečky, to všechno to bude rozdělený do kanálů. Jo, a ještě to právě nemáme udělaný. Jo. Je to jen, tohle je reklama. Jo, je to jenom reklama. Tak. Hlavně, že to bude, uděláme, že to, hlavně dejte like a odběr na kanál Vrbičky, jak vy, Táňa Vrbičky, jak vidíte na tomhle palátině. Jo. Yeah. Yeah. Jmenujem se já, Matěj a Táďa. Náš kanál se jmenuje Táďa Vrbičky. Jo. A to je konec našeho představování. Jo. Ahojka. Tak. Jen to ukážem. Tak. A teď, co mám zvažit na pouštění?